Kalifornský guvernér Gavin Newsom je vyhlášen teďka zaměstnancem roku pro společnost U-Haul, protože on jim vybukoval všechny ty traky, protože všichni se s tama odstěhovali, protože to jde tak do sraček a já jsem měl poslední možnost na poslední trak, ten nejmenší velikost, za 4400 sem na Floridu. Ta stejná trasa z Floridy do LA byla za 1200. To znamená, Gavin Newsom způsobil to, že U-Haul měl úplně rekordní zisky, protože všichni se z toho jeho státu chtěli odjebat. A taky se s něj odjebali. Taky Kalifornie v tohleto období ztratila poprvé za 70 let svojí historie, kterou si tady pamatují lidi, co tady ještě chodí, jo, protože těch stoletých lidí tady moc nepotkáš, tak poprvé Kalifornie ztratila své křeslo. Ve sněmovně reprezentantů. Bylo jim prostě jedno odečteno. Proč? No protože ztratili lidi. Obyvatele.